Boys? Je to tam, kurva. 300 euro v peněžence mám teďka na Steamu momentálně. Kurva, kolik to vychází nožíku, chlapci? Teda, Beníček. Nožíku to vychází nula, že jo? Protože samozřejmě jak vypadne velký hovno. Ale chápeš. Kolik to je zhruba, Beníček, nevíte, chlapci? 125? OK, to je good. To je good. A to, pane chlapci, chci zapnout songy za donaty. No bych mohl možná zapnout tomu openingu. Jo, ale moment, chlapci, moment. Já nebudu chtěl tyhle bedny v lolku, protože to prostě jsem snoubal. Protože jinou později. Ale chlapci, nejsem tu. Jivětko? Bav se s Četem. Nebo Tomáši. Nebo Aničku. Co? Ok. Takže máma. Čau, máme se tady s Četem. Takže budeme zase všichni zdravit prostě. Kočičky. Ahoj chat. Hodně zdravíčka a štěstíčka. A jakoby, když něco chcete dělat, že jo? Tak zatím běžte hnedka a nečekejte na nový rok. Ogi. Love you. Drž píču, Iveto. Iveta, motivační proslov. To bylo normálně nejlepší motivační proslov. Já jsem se kvůli tomu jenom vychcát do píči. To bylo fakt tam vůbec nikdo rád v tom chatu. Co ty, kundo prašivá, kolik máš roku? XDDD, 15letá, já mám 17. Anička má strašně sladký hlas, souhlasím. Ivetka, to bylo fakt dobrý. Když něco chcete, tak si zatím běžte. Ale tak to je pravda, já nevím, proč jako ty čekáš třeba na nový rok. To je best, úplně... Best motivation speech 0000. To musím říkat přesem zetí, chápeš, proto to existuje. Ale, ach jo. OK. Anička je nejlepší 15 na světě, souhlasím. To je hrozně zlej, jakoby zvyšuješ to jako, že jo? Bych se rozhodl strkat do tabáku, já jsem nikdy v tabáku nebyla, já nevím co, jako tady mlaš. A nikdy v životě bych do tabáku nešla. Večer hlavně to neklipujte. Ahoj, Tadeášku. Proč mi koukáte jenom na prdel? Tak to musím čo, bobře? Dva emoty s mojí prdelí. Ach jo, Aničko, prdelí. Máš fréra, ale byla jsi v tabe. Nebyla jsem tam nikdy v životě, co bych tam dělala. Tf, to je tak hnusný místo. Jsem byla zbůvou, brej. Čau, Slouky, Juba. Prosím tě, ty drž taky píču už. Ahoj, byla 13. Tak. Hej, boys. Čau, Bystře, čau, Kubo. Čau, Tomáši. Čau pro Pluto Man. Počkej, já jsem si nesmohl začít padat. Kam radost. Svaly jak kuřecí křídla. Čau Langera. Ahoj, žuní, hodou, vypotří, ahoj. Čau Tefana. No co to budeš panáka, volí stejně mě tepší, jak modrou nebo tevřeš. On to dostal, že v tom dáreču, tak to musí být. Je mi 15. Já bych to udělal tak, že bude za modrý pít a za lepší, jak modrou nebude než vzpát. Iveta, souci. Čau, Ráďo. Čau, Zrodix. Čau, Třísko. Žije se celkem v čilu, co u tebe? Ahoj, Maty. I love you, chat, okay? Jo, čau, čes. Nejsem carečko. Je tomu tak vartíčku. Já nechci si stáhnout golf, teda to, no... Ahoj, kokosy na sněhu.
golf s přáteli a jít s náma golf. To bych actually zahrál, ty vole, jak já bych vás tam porazil všechny. To je zadarmo. Ne, no. Dáme jedno. Není, ale stojí to nějak 5 Eček, myslím. To mám. Okej, okay, hey, boys. Takže nemá to, okej? Okay? Ojdem plnou bednu. Takže od každý bedny 5 klíčů. Okej? Okay? Prozatím. Prozatím. Od každý, okej, okay? Prozatím. Takže, to je 5. Ten bys měl otevřít tu černou. Váš zůstatek? 300 euro, chat. Ty kokos. Ty kokos. Počkej, boys, já mám ještě, já zapnu ten media share, okej? Okay? Ale já bych to dal jakoby za víc, aby třeba jakoby za pade tam nahrála songa 10 minut, že jo? Abyste mohli pouštět jakoby nějaký kvalitní songy do tohohle. Samozřejmě doufám, že... Jo, ale mohli by se pustit absolutní štěstí, actually. Ale tady není kvůra helzy do prdele, chat. Pustíš mi jednu písničku, prosím? Media share. Pošli peníze. Ne. Ne, já ti pošlu link. Zaposlím to, chlapci. Já ti pošlu link a ty to pustíš, jo? Thank you. Přesně tak. Máš to... Dívej, máš to tady, máš link. Četl. Že bude to vůbec fungovat? Kde přidat? Prolížeč. Media share. Boom. Čep, musí to někdo otestovat. Čep, pošli to někdo do nějakou songu. Ty to, testuj a dej tam tady ten link, prosím tě. Nechceš tam, prosím tě, ty vole, ty jsi jak postižená, ty vole, už. Kde by to mělo fungovat, actually? Co? No já chci jednat na že... Co sekunda to koruna, okej. Okay. Musíme to udělat chat. Ale potom jestli to nebude fungovat. Vy jste podle mě všichni v juboti, chat. Podle mě vy všichni jste v juboti. Stavíte. Teď pošlete tryhard do chatu. Já jsem vás naprogramoval, abyste mě poslouchali. Víš, jsou to v juboti. Fuck. Do prdele. Já toho Dana zase neslyším. Protože on jako má, on jak má Vayna je muted. Fakt? Aničko, promluv? No. Ještě? No, mluvím. Ivetko, promluv? No. Tomáši? No, mluvím. No, tak se nechte. Nejdeme radši na TS-ko. Asi ne. Protože ono... Já nemám TS-ko. Tak napíše, no. Počkat, ono to nefunguje, kurva. Do prdele. Moment, chat. Zase je to 0.4, protože teďka se nepustí celá verze tu Totos coin to your Witcher. Dostal si jebait, kámo, popravdě. Dostal si jebait. Dostal si totální jebait. Nejspíš. Kámo, já jsem to andal a ono se to samo odstranilo. Mě vlastně šel někdo jako do kompu, i s tou webkou. What? No nic, já tak asi za 15 minut dojdu. Kam jdeš? Mám je server a já jsem neuměla koupelnu. To je hrozný to, že bych mít koupelnu. No, takže ho jdu mít. Ne, já to každý než, že to já zítra. Ne, to nemůžu. Fakt? Jak to? No, protože jsem měla mít ještě. No tak to je ale velký problémeček. Ale můžu jí říct, že až za rok, že jo? No málo. Až další dekádu. Chat. Pojď už utírat ty plešhune, kurva, jsem totálně nasranej. Klíděček, chat. Jak se říká, že jo? Jedu se dočká, ten se dočká. Bohužel nevím, jak to funguje, protože jsem prostě totálně retardovaná píča, skurvená. Je mi to líto. Šup tutoriál. Projebeš podle mě. Já nevím, jak to funguje, tudíž víš. Jo, aha! To je tak jednoduchý a já jsem nějaký kokot, kámo. Ty brďo. Ne, to nefunguje. A hlavně musím mít furt mutla, protože mám... Já totálně...
No jsem ráda, že ti rozumím, jakoby. Jo, no rozumím, se nesekáš. No krásný. Tak ale já nevím, já ale za to nemůžu, chápeš? To je tím lolkem. Ale já potřebuji ten stream streamovat, chlapce, jakoby. To je jakoby plný úplně. Mě teďka někdo sám vyplne. Kamo, já se nedělám prdel, podle mě, mě se někdo jako do kompu. No, nám se ti tam hackl. What the fuck? Už na tom streamu jedou bitcoiny, ty vole. Jo? Nice, let's go. Jaký multistream do píč? Tak to je prdeličet. Jak mě nám? Nám. Víte co já, čet? Ono tady prostě není, jakoby, a ono tady prostě není taková ta stránka. Chápeš? Už. Ale jakámu to nefunguje, chápeš, to je úplně k hovnu. Počkáme, já ti potřebuju... Co se stalo? OK, jebu to. Soráč Urban a Saldus asi totální skem. Nebudu dělat. Prostě, já si nemůžu otevřít tu stránku, abych to mohl declinout a acceptnout. A moji modi neví, jak se to dělají. Protože normálně to dělají modi, ale akorát, že jakoby... Chápeš. Můj moderátor je Tefan, což si ho znáš. Dej mi moda. Ne. Oj, kapci, takže... Dej mi moda, já to umím. Drž píču. Takže, pět bedniček. Tak jo, píči. Pět tady těch bedniček, poprosil bych. Je pět, výborně. Výborně. Čet, proč tak mám? Ok, pět. Dej mi moda a editora. Můžeš jo, držet píču. Taky. Ok, kamo. Pardon. Líbuju to soráčet, to je extrém. Ne! Vidíš? Kráj, vole. Tady budu poslouchat, kamo, ty keci, vole, dementní. Takže. Pět bedniček, juhuhu, no, no, no. Tak, jo. Ne, no, promiň, prosím, ne, jak se pět zakávě, prostě jak do kurníku do píče, kdyby si měl hodit zrní. Ok, pět. Boom. Let's go. Ok. Danger zone. Asi, jaká... To mi padne, chat. Star Trek Factory New. OK. Dál. Gamma 2. Jsou dobrý? Tvé chat. Já jakoby jak to otvírám, tak si pomalu ale jistě uvědomuji, co jsem udělal. A vidím v tom jakoby, jak nedostanu ani jeden už chat. Já normálně, já to prostě normálně teďka vidím. Jak ten gamer jak na mě kámo usmívá tu jeho poslednou držku. A říká, jo díky, bo za prachy kámo. Právě si jdu koupit dva cheeseburgery do mekáče. Ani jsem si nemusel, ani se nemusel nic udělat. Píči ty vole. Horizon case. OK. No tak jsem čurák, no. Hý opatl. Kurva, jsem to zapomněl vyprout, oni tam teďka pošlali songy. Kurva. No ale tak já ti pustím, že jo. Tady to bude fungovat. Tak asi úplně ne, no, jakoby. Tak nic. Soráč, musel si jebejt. Mě by to líto, ale no chápu, já to potřebuji, bro, aby jsem nikoho nejebejt mu teda nedále. Nedělej to moderátoři, nedělej to moderátoři ty píčo z kuruna, dělej to editoři. Ne, radši mě budeš treštulkovat píču si. Co je, Tefane? Podle mě by ses měl hodit do klidu, ty vole. Podle mě ses zbytečně rozčílenej, šéfe. Relaxuj, kamarádičku. Nevidím žádný důvod, proč bys měl být jakoby nějakým způsobem nasrný. Tak počkej kámo, mě to odhlásilo z YouTube. Moment, chat. Promiňte pane a paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Zdravím, jdu na chvíli za kamarádama, snad to nebude vadit, bum.
Jestli přijdu a budu mít unban, tak pošlu tučnej donátos, měj se. Olomeno unban. Tak už ho nemáš. Beri, díky moc za 250 korun, díky moc, díky. Užij si to s kamarádama, užij si to. Tak. Aby už mi nedá se lognout. Koukám, že tady mi už je jakoby... Pěkně jakoby... Pojď zpátky, ne, kámo, mi strašně do toho melete, strašně, ale to je hrozný. Já bych takový šel, aby prostě... Ty mi mora, nej, jo, já jsem Anička, 14 let, úzká vagínka. Chápeš, to je extrém. A možná dám ještě šanci. No, chat. Budu doufat, že mi padne aspoň jedna růžová. Chat, jedna růžová musí padnout, ne? Ze 100 bedniček. Prostě musí. Voní to, voní to jako... Nemocnice, nevím proč. Tak je pošlete, ale... Třeba i ve to. Za každé hovno, co ti padne, tak se mi panáka, to by byl za 10 turov píči úplně. No, já jsem ho už pozval. Ahoj, Danečku! Čau, Danečku. Co chcete? Ty jsi chtěl pozvat? Já prostě tak honí najednou. Jsi nám chyběl. I nevěřím ti ani oči mezi očima. To je brý. Počkej, promluv Tomáši. No, mluvím. Promluv Květko. No. Promluv Aničko. Ano, Danečku. Promluv Artemis. Ano. Počkej, Artemis. Jo, čau. No, to je no. Čau. Ne, holka, asi. Aha. Já myslím, že to je chlap, ty vole. No, děkuju. A je boys, jdu na bedničky, tak shut the fuck. Tady všichni čekají na bedničky, vy nikoho nezajímáte reálně. No, my to takoby taky čekáme na ty bedny, no. No, man, tak už jdu na to. Okej. Okay. Počkej, mám jich snad 5, dobrý. Tři, ta prisma je nová, ne, chat? Tohle je hodně pěkný skin, I like it. OK. 5. Chlapci, už jsme utratili 130 euro, jakoby. Ahoj, Dane, můj klip zítra bude slavit 1 milion a teď zpětně jsem si vzpomněl, že v době, kdy jsem ho napsal, jsem tě začínal sledovat. Měl jsem špatný období a ty jsi byl jedním z lidí, co mi pomohli na ty stresy zapomenout. Takže děkuju a GL v novým roce. To je volka, ten rapper, co už mám milion. Já jsem koupil 3, protože jsem měl jenom 3 bedny, chat. Sledujte, Shadow byl jenom 3, vidíte? Jsem chytrý, chlapci, nebojte. Já se to kontroluji, kdyby náhodou. Díky moc, Vesome, díky. Jo, je to bez soum, ano. Pojď, já jsem taková zastávka, kde se prostě zastavíš, když máš špatnou náladu. Tak to je, no. No je, boys. Takže. Teďka potřebuji dalších 5 beden. Takže dalších 5 chroma 2. Dobře, co? Já si koupím klíče, čeď, já koupím klíče chroma 2. Co děláte vy, slepice? Jste jí kiknuli! Ona se poda odešla, vole. Však ty si kiknul, Tomáši. Ty vole, to jsou kundy, oni jí kiknuli a pak mi dali lídra. Vy, ty sráči. Já je pokikuju, vole. Ne, co meleš, Tomáši. Tomu se tak tady chystali, jo? Ne. Kámo, nekikujte, dej mi moda. Tomáši. Dej, nebudu kikovat. Dej mi moda! Ne. Svině, you are the one who is out now, motherfucker.
Pomodli se, kriple! To jsem viděl v nějakým filmu. Aha. Artemis? No? Kurva, jak se jmenuješ? To máš vidět. Já vím. Pro mě se jmenuje Terka. Ne, je to Lucinka. Jo. Jsi? Čet, jak teďka koupím, čet, ty klíče, když jakoby tady na koupit klíče. Jak to je, čet, jak to teďka koupím? Co? Jak koupíš klíče, když nemáš klíče? You picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke! Hey! Chill! Stasnej novej. Řezníku do píči, díky moc za 666 korun. Díky chámře, díky moc. Díky mu rukám 66 korun, i tobě šťastný nový rok. Hodně štěstí, děkuju moc krát. Což je dále, dámy a pánové, tady pan Řezník je momentálně největší donator dnešního speciálního 24 hodinového streamu. Je pro vaši informaci. OK. Takže mu i děkuji mnohokrát. Díky šéfe, díky Řezníku, díky moc. Díky. OK, že, tak já budu zatím otevřít ty první bedničky, OK? Já to chlapci. Nebo první bednička. Jsou toho openingu, chlapci, to píče. Doškali jste se, chlapci, trvalo to jenom 7 a půl hodin. Já tak skurveně prodělám. Já nechci. Já to asi prodám zpátky ty klíče, čet. Čet, musíte věřit, OK? Musíte věřit. To bude nůž na 100%, sledujte. Easy nůž. Jež, skoro padnul. Nice, to je max 7 poddok! Let's go! Já myslím, že tam prolítnul ten nůž. OK, tak ještě jedno. OK, Ivetko, jaký klíč jedná 4? 3. OK, jestli mi padne modrá, tak spolu nebudeme mít. Nebudeme nikdy už. OK? Rozhodne na tom trůla. Byla tam růžová! Byla tam zase růžová! No tak co CSGO ví? Dík moc ke mi scením si toho, za hodinku jsem tu opato. Jo, Benis. On ví. OK, Aničko, jaká bedna je náš 4? 2. A klíč je náš 3? 1. Tak pojď. Má Anička úzkou vagínu? Jestli padne modrá, tak je to pravda. A jsme doma. Je to dávaničko oficiálně. Máš úzkou vagínu. Gaben nikdy nelže. Chudá, musím pod ty songy do prdele. OK, Tomáši? Jseš můj věrný moderátor, OK? Jeden z těch nejlepších. Poraď mi nějakou truhlu 1 až 3. 3. A klíč 1 až 2. 1. Jestli padne modrá, dostaneš unmod. CSGO ví, jak to tady chodí. Už tam podává růžová, že bohužel máš unmod, no, automaticky. Je mi to líto, Tomáši. Měl jsem tě rád jako moda. Víte, jak to asi bude, no. Artemis, teďka mi musíš poradit ty, OK, Lucinko? Benička, 1 až 2. Počkej. Jedna. Jo, pohodě, přemýšlej k mě dál, když si se rozhodnu, já to chápu, že to je těžké rozhodování. Jedna? Jedna. OK, a klíč, jedna nebo jedna? Jedna. OK. I když teďka padne lepší jak modrá, tak si musíme instantně zašukat. Uj. No, doufám, že padne modrá, jakoby. Já taky, ty vole. Tak, o, zatím pět beden a potom mi velký hovnočet. Bohužel už jsem čekal, že mi padnou 4 nože, nechápu, co to je za posaraný skem. Tyto nože si refundnu a napíšu tam, že mi bratr vezl na kompa. OK, chlapci, vyberte chat, náhodný číslo zhruba 1 až 10. Ten, kdo napíše první, tak to vyberu. OK, Adam jsem psal 5. Raz, 2, 3, 4, 5. A noží dám teda taky pátý. Čau. Ty vole, to je lávový skin, jo, výborně, ty vole, výborně, chlapci.
Ok, Souky píše 2-2, ok, ok. Hele, tebe tady posílá každý měsíc 10k bitů, kámo, to nemůže být scam do prdele, to nemůže být scam. Já už se si napít, kurva, aspoň růžová do prdele. Tak pí za modrý. Nice! Píčovina jak mraky, že slavíme oběhnutí planety kolem slunce. Star Trek, let's go! Nice! Let's go! Ok, Fireball píše 3 a 4. Počkej, jaký to bylo vypo, co ti padlo? Warm God. Jo. Teda Warm God. Ok, let's go. Let's go, tyma. Let's go, tyma, pojď. Ne! Oh, ty kurva, jedna gamingská svině zasraná, ty vole. To jsem ještě neviděl. Ok, dáme 7. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7. Čekám, kde je co pane? Čet jedna nebo dva, čet jedna nebo dva, čet jedna nebo dva. A když já psal dvojku. Let's go, chamo, let's go. Prosím. Mějte prosím nožíček. Jo, super. Tak. Teďka zkusím jakoby poslední a první. Zkusím novou strategii. Nechci nůž, dej mi modrou, ty svině tlustá. Jdem se na to uknout. Díky moc, nevidím, že poslouchá. Tak, co jsem to dostal, jako by se mnou do prdele, kurva, to je do hajzlu. Tak, takhle máme samozřejmě nějaký chrma, tři kejsky. Čili, Ahoj, opate, poprosil bych bednu číslo ten stream furt číslo 3. Není zač, opatl, šťastný nový rok, opatl. I tobě, Ivetko, když tak řekni jakoby něco relevantního, a ne třeba. Sakra, právě mi vlezl brou do vagíny, hehehehe, okej? Okay? Já jsem to neviděla, první si na stream. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ok, pryč šestku a trojku. Pojď Zeusi, tohle je na tebe, tyhle, tohle je na tebe. Tyhle, ta MK, no tyhle, to bych se asi vyhodil, chlapci. Tyhle, no pojď, tyhle, pause champ. Bless RNG, chat, bless RNG, kurva. Tak tyhle, to je pěkný hovno, vole, kurva, co to je, vole. Co to je, chat? Ok, teďka zkusím moji strategii. Tuhle? A tohle. OK. Jak to dělá Gaben? Jak to dělá Michael, když to udělal? Gaben, please. Můj marketem už přešlo pro 300 euro. Pádni mi jeden nožík. Tak fajn. Ukaž. To si říkám, že mě normálně dělá prdel ta hra. Ta hra si normálně se mě regulárně dělá prdel, vole. Gaben! Okay, jamo. Jedna a jedna, 100% nůž. Tak to jsem zvědavý, jakoby. Jedna a jedna. No pojď ty vole. Já nápad, strategie. No! Super. Wow, to je skoro nůž ty vole. Ok, 4 a 2, ok, takže. No, raz, tak dva, tři, čtyři. Vše nejlepší do nového roku. Děkuji pane Lordworn panic. Děkuji. Děkuji. A pojď ty vole, tak pojď ty vole, tak pojď ty vole. To je pěkná, ty kokos. To je pěkná. Let's go. 3 eura asi, nebo dvě. Nice. Tak to se chci, ale já se napiju, že? Aby se tak nebyli na suchu. To je výborně, tyhle. Zatím z 15 beden, jedna růžová. Má to pocit, že napadne fakt velký hovno, jakoby, popravdě. Tak jo. Já si ruchám se napít, že jo. Jak se vidíme toho panáčka, chlapci. No ty chlapci, tak samozřejmě, na vás, boys. A na to, abyste byli zdraví. A zdraví. Šírk, chlapci, ukáž? Tak málo, čet nebudu si plný jeblám. Když jste to jako měl zničit. Plnej je za černou. OK. Otevřuji tři bez reakce a pak čtvrtej padne nůž. OK. Ty vole, co to mě nakopne, ty vole. Kurva. To mě nakopl, ty vole. To mě nakopl, čet, ty vole.
To zase si celý chat kupuje nic? Nebo co se děje? Trochu, no. Trochu? A už to přestalo? Ne. Ne, proč to nejde? Ok, 20 má, takže 2 a 1. No pojď. 2 a 1. Ok, let's go. Ok. Oni to zakázali, ok. Ta byla červená! Ta byla červená! Hej, tady zase neslyším. Zase... Pejš zlouka. Halo? Nebojte. Ahoj. Dobrý už. Čet mě padlo úplný hovno. 9 a 1, vezmi, ok. Raz, dva, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A klíč? První, kdo napíše číslo, je náš 5. 6, aha. Okay, 3 napsal, 3 napsal první, pan Fido.cz. Ty píčo, to je hodně pěkná M-ka. Je to u PC-čku, je pěkný, takzvaně. Jo, pojď, prosím tě, tyme, prosím tě. To je asi ten nejhorší skýt, co jeho padnout, takový. Takže, čtu tu strategii. 3 bez reakce a 4 padne nůž. Já se jdu malovat u toho. Poslední. Ok, a teďka padne nůž, let's go. Let's go. Let's go, tam bude strategie, let's go, let's go, bude tam nůž. Skoro, ty vole, nevadí. Oh, tak další během v piči, nepadlo mi ani hovno. Tak jdeme dále. Tak chlapci, máme tady zhruba 20 bedniček, 1 až 20, první číslo. 8. 20. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. OK. Ivetko, klíč, 1 až 5. 4. Ale ty Lucinko? A ty Lucinko? Bylo mi tady není. Počkej. Taky 4. 4 minus 4 je 0. Tak 3. 4 minus 3 je 1. Aničko, ty? Poslední 2. Bedna, první klíč. 4 minus 3 plus 2. To je těžký počty, kurva. Otvírám prostě čtyřku. To je 3. A pojď. Pošla fialová. Co? Poslední bedna, první klíč. Ok, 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 to beru. To beru, kurva, to beru, prosím, kámo, prosím. Dělej ti kus! Musíš kliknout nosem, tak moment. Tak? OK. Říkej, kurva, musím dolů. Tak sváje. Ty vole, to funguje! Meče, zkusím to pérem. Ale jste asi viděli, kurva. No, tak nic. Že nepiješ háru za fialovou? Ne, to jsi posral. Tohle chci, chlapci. To mi dejte. Hned teď. Star Trek. Okay. Zavřu oči chat. No! Nice! Ne, chat. Zkusím takový triček. What the fuck?
se načerpal, chápeš, kámo? Duch šamana větru. A dostal jsem? Neuvěřitelný že to mají drop! Taky! Flušu na to CS-ko poblitý, kámo. Skurvej, díma, už jsi nic nemám. Ještě mám jdu beníčku. Tohle se otevřel rychle, zkusíme to ustát taky. Ukáž! Něco nepadlo. No, co zkusíme tohle. Takže teďka... Ok, gamma case. Jaký klíč? Teď napíše 3. Je tam! Já si prdel. Se máš tady jenom tě bejtout. Ty tam fakt není, jako to neče bejtím. Egypne, hodně štěstí v roce 2020. Jsi opravdu skvělý chlap. Milujeme tě. Ale potřebuji, abys mi dal taková nůž, ty tlustá svině. Takže mi okamžitě nemám ten nůž do prdele, nebo si pro tebe dojdu jakoby do toho si odvolené šikýka, nebo do tebe týš. Ale okamžitě, varuju tě. Kurva vole, co to je za ovno. No dobrá, teď se zkusím něco navěřící, ok? Jestli existuje Ježíš, určitě by mi dal teďka nůž. Chci chvíli počkat, než to k němu dojde nahoru. On má jeden ping. Aha! Je, co mi to může být, to je věřící? Cože, on neexistuje? Asi, ale... Třeba, kámo, takovou songu, která jakoby je všem známa. Teda všem dala, každému dala štěstí. Potřebuji pustit, chlapci. Jaká bedna? 1:40. Dej 17. Kurva jedna, vole, skurvená, vole, píči, ty vole, na to se můžu vymrdat. Do prdele. Prosím! Teď to povede. Píči, ty vole! Dej mi nůž. Dneska někdo přijde o život. Byla tam červená. Já se na to užím. Když padne teď modrá, dostanu suba, když nedarují jich 5. Hej, když teď padne modrá, dostanu suba, když nedarují jich 5? Ale nevím, jestli to beru. Asi to. Hele. Jo, neberu to. Teda beru to, takže jich si pěsavu. Takhle. To nechci říct. Já jsem se kámo se tím, že tě zmátl. Co? Podívám se, já jsem se to zmátl, kurva. Už padl knife? Ne. Ty to scan tohle, ty truly. Nechci kámo. Musí to padnout. Jdeš píču. A jde mi nůž, kurva. Tady brukovnice je padla už asi 30krát. Skurá. Brukovnice, hleda sra. Všechno jsem prohrál, dostal jsem ani hovno, nové do prdele. Nechci, já nevím, co potřebuji za songu. Pedigo. The good, the bad and the ugly. Chtěl by každý
Nebyl. No tak jsem čurák, no. Já se díky za studní. Přání lidí o čem sní. Více štěstí chtějí mít a nechtějí si ho zasloužit. Zasněně hledí do dály, štěstí k sobě volají, jsou pak z toho zklamaní. Na drop! Že své štěstí nemají, BOOM! Štěstí nemají. Absolutní štěstí. Chtěl by každý mít. Pak čom! Cesta plná klestí. Musíš za ní mít. A to otevřu! Ale to neslyším, já. Jak mít štěstí v přátelství? Stačí k tomu maličkost. Získat něco pro radost. Není to však lehká věc. Šlápneš vedle, spadne klec. Ty vole, brokovní se! Všichni si to, všichni zveš. Všechno zveš. Tu posluň. Absolutní štěstí. Aló? Chtěl by každý mít. Cesta plná klestí. Čo? Pak čo? Chceš ten návod znát. Ona nevěděla, ale. Přesně udělat. Že jsi pod stolem, kurva. My ti budeme říkat, jo? No, no, tam, tam. Ne, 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 ten ne. To hodně radí. To jsi mu povedl, to prodělal. Pak čomp! A nekoukej se, nekoukej se. Tak a uvidíš od našich reakcí. Co? Počkej! Přestaň řešit hloupost. Říkám podle našich reakcí. A my ho neslyšíme už. My tě neslyšíme. No my tě neslyšíme, jdi na holko. Můj drop, to musí fungovat. Teď jsem se nasral. Jo, je dobrý. Wow. To je chat, uvidíte největší unboxing, co jste jde viděli, ty kokos. Dračí druha, trojka, a trojka je jako 33 nebo 44, 33. Let's go, boys! Tak pojď vokos. Timing. Let's go! Jo! Skoro, man. Statek piso. Oh, můj bože, epický drop, ty vole. Epický. Klenčí vlastně, je klenčí, no. Nos! Ještě jednu to stíhám, let's go. Poslední bedna v sekci Operation Wildfire Case. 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 A tady pane červená, co to je? Made a singer sing sing. First she asked me for a thing, now she clingy cling cling. Then she's bossy, but she threw it. Oh, you hella saucy, did you stew it? Wonder what it cost me. I threw some shoes in, ice be on my body. I'm never bruising. Hey, yeah, four flights, 1 month. Bitch, I'm from the future. Back to the nudie, weapon nail class. Find me triple stepping on my scooty. Suck your head, man. Cause you know your mommy is my tutor. I'm a tall man. Why she trying to get me tall, man? Rubber band, man. Can you toss it up? Let the rain, man. Rain dance. Take another air with the goofy. Neskutečný. Okay. Podle mě bychom měl karaoke na PTK jak minulý rok. Lizmaka určitě. Počkej, musím nalžít. Took her to my pad, made her sing and sing sing. First she asked me for a thing, now she clingy cling cling. Then she's bossy, but she threw it. Oh, you had a saucy. Did you see it? But what it cost me? Ice be on my body. Okay, fuck it, dude. Hey, let me break it down. I got a bad bitch trying to jump my bones in a booty round. Hey, you see my whips on fleek? Tak je pane, už se, nebojte. Baby is a treat. Yeah, of course I'm eating all my cells, cause they stuff with greens. Yeah, this baby's
Víte? Sorry, that voice. Tři se ruky, tyhle to už absolutně rychle, chci. Aha, nice! Co? Ok, to se funguje. Fuck. Ej. Aha. Už padla knife? Padlo jakoby úplný hovno, popravdě. Padla mi zatím úplný hovno. No pojď. Drž píču. Drž píču. Z toho se musím odsedat to. Let's go. Něco dobrýho, kámo, musím podat něco dobrýho, vole. Já musím tohle, no. Let's go. Delightful. Really delightful. I'm the Glob Glow Gapkala. I love books. And this basement is a true treasure trove. I am the Glob Glow Gapkala. The Schwabble Double Wabble Gabble Flibber Blabber Blab. I'm full of Schwibble Glibber kind. I am the yeast of thoughts and minds. Schwabble Double Gabble Flibber Blabber Blab. Čiže já zkusím pak Alt F4, ok, rychle, sledujte. Tady dej prout, Alt F4. Byla tam červená. No tak se. Čuž vyhrát kasadina, tak řekneš mi plz, kdy se bere elektrokýt a kdy plít plzdík. Au. Vysoký jalovec. Vysoký jako test, na to zpět nebudu. Ale bys měl pít i za ty fialový. Co je pustíme, chlapci? I don't know, bo to ještě pustit. To už padlo, ne? Poslední bed na chat. Poslední bed na, samozřejmě máme ještě jakoby asi 150 euro, ale tohle je poslední songa. Pojď pustit něco, set piano song. Zbývá mi 2 roky života. Dej mi druhou. Teda klíč, píčo. To je ono. To jsem přesně chtěl. Díky. Odaj, Michale. No, takže, ale první potřeba otevřít ty bedny, jakoby. Na kapsu potřebuji klíč? Ok, let's go. Jednu kapsulky. Boom gang, boom gang, boom gang.
Ok, čili jaký teďka bedny? Jakoby všech najednou, jakoby nějaký, jaký jsou nejlepší? Clutch, Chroma 3, Chroma 2, Danger Zone, Gamma 2, Gamma, nebo Glow? Chroma 3? Nebo Spectrum tady ještě mám? Dokonce i Spectrum 2 mám. Tak já koupím tady... 20 tihlech a 20 těch Chroma 3. Přijde vůbec 20 Chroma 3? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jo, mám. Boys, už máme pouze 60 dolarů. Takže teďka jdem otírat 60 bedniček, chlapci. OK, a teďka kláč? OK, když to říká, tak chlapci. Ne, teďka 60, jakoby ještě. OK. A poslední dám... Chroma 2, jste říkali, že jsou dobrý? 10 lech. Aha, tak ne. Tak 7, tak ne, tak 6. Tvoje jméno jebe. Tak chat. 65 bedníček. Bull gangu? Dej mi kurva, knife. Ty bys ho taky stylnul, kurva. Co se dá dělat? Danečku, neslyšíme. Tak zapojí nějakou hackerskou stránku. Slyšíte? Jo. Lil Pipe, musíš mi pomoct, kurva. Jakoby čet, zatím jsem byl jenom jednou. Z toho, co ti pošlu? Já bych pustila pétek a... Čili byste prostě všichni třeba doma, že třeba všichni třeba predikli, že třeba podat aspoň jedna červená, ale mě nepadne ani ta červená! Prostě co máš na lalupu. Prostě to je moje štěstí, no chlapci. Tady to prostě vidíte, kurva. Je to v prdeli. Tohle je takovou gachi songu. Tady chlapci, no počkej. Takhle pane už je nůž. Nebojte chat. Tak běž mi tu písničku vede mě. Hej, to musí 100% ví, to je gachi songa a ještě to je z CSka. Co to je? Easy for... Já poším na to. Co to bylo kam? Ježišmarja, co mi to tady vybělo, če na to já nekoukám. Ježišmarja. Já se omlouvám. Toto. Ne. Už pěte karana. Jo, myslím, jak jaj prdel si na petardama, vole.
Tyba to je vlítnul. Če, nepřestanu otvírat, če, nepřestanu otvírat. Je mi jedno co pane, nepřestanu. I don't stop, I don't stop, I don't stop. Ale my když nevidíme, co ti padne, tak nevíme, jestli mu vlastně piješ nebo ne. Co? Nevím. Já jsem teklal, že 10 bere za sebou a podle si kámo drá. Tohle jako mi dostává jenom jednu tu samou zbraň pořád dokola. Tak já třeba nechápu, proč si do toho dal... Proč si do toho dal tolik peněz, když to ani nehraješ jako my. Já jsem myslel, že padá aspoň jeden nůž. Dej to. Tak by to by nebyla jedna růžová zatím. A ještě ta nejlevnější asi ve hře. Už co je, že Ivetka? No, a to prostě pusť. Tak to je extra. Ček, to je cute. Cute jako ty. Co dal 17letému klukovi petardy, snad mi nezatknou Happy New Year, Dane a chat. To je fakt super písnička, no. Já myslím, že jsme mi měli pustit tady tohle. Au. Já už říkám pusť pětek a... Já jsem se koukal do toho videoklipu. Pojď ty moje pojď nůž, kurva vole, do prdele! Pamezování hovno. Kámo, ani potoky mi nepomoh. Tak počkej, já jdu na to. Pus brum brum ten premix. Co? To je dobrý, jak to je. Tady. Co to je dokonce? Co? Tak to nechápu. Přijelím hlavě v Counter Strike CSGO. Už jsem tady zas. Tak to ne. Jo, to je dobrá písnička. Přijelím hlavě v Counter Strike CSGO. Připojím se na server
prostě bizon. Prostě čekám, jak se zbalíš a odejdeš ze streamu, vole. Jako balím se už, ty vole. Kamo, to není možný, aby mi beničky za 300 euro nepadlo nic, to není možný. Kamo, já ti říkám, že nikdo nemá takovou smůlu, jak já, doma je nikdo, kámo. To není možný. Rechal, proč jsi nekoupil třeba něco do lolka? Já myslím, že kdyby si koupil lolka, to by bylo lepší. Ano, ale tak tady to nehraj zase. Měl jsi koupit až jenom za 300 euro, vole, měl bys to. Jakoby nebudu háče, myslel jsem, že je 50 nožíků. Já jsem říkala, že tě to ojebává, že máš jít radši na nějakou stránku. Myslel jsem, že je 50 nožíků a že prostě na to vydělá Mylad. Měl jsi říct to sponzorstvo, vole. Hej, to je sponzorstvo! Hm? Tak teďka týden nebudu žrát, no, co se dá dělat. Tak zkus krtečkovou songu. Pak můžu zkusit ty vole jen počkej zajíci ještě třeba. No tak se čurá. Poslední jsem chudý XDD opatl. Ani krtek mi nepomohl. Je to krteček, ne krtek. Krtek! Prasa! Krteček! Dervojtečka. Tohle je moje zpověď. Ježiš, tady ta je... To ne, vole. To jsi zase ani čokli, vole. Já jsem to reálně poslouchala, třeba tuhle písně. Pane, jsem otevřel bedny. Dal si 7000. Rostal jsem bedny v hodnotě 200. Teda, skvěle. Poslední. Aha! V pohodě. To je šepanen už. No, pust Raul. Kamo, mě padlo teďka za sebou tak 40krát modrá, nedělám si prdel, 40krát. Už tě neslyšíme zase. Haló. Co je? No dobrý. Že tě pustím jednu, pustím jednu songu. Řekni mu, ať si koupí Welcome to the Game za zbylých peněz, tyjo, to bys mohlo. Bys jakoby nikdy v životě neprošel. Mám $1 na Steamu. Tě někdo založí. Máš ten golf? Tohle otvor klip, co to je? Dejte mu někdo vajíčka. No prostě on si potřebuje namočit chleba, ty vole. Víš, jak bych byl nasranej na svět, kdybych žral suchý chleba. True, kámo. Jsi jak nasranej na svět. True, kámo, ale kámo, Karl má actually pravdu. Já jsem dlouho neměl chleba ve vajíčku. Nejlepší je, když se vezmete hnedka, jak je ještě horký a dáte si na to kečup. To je fakt dobrý, chlapci, ale musíte jemno. Nesmíte to přehnat, musíte prostě jemně, ok? Pak je to fakt chálka hovado. Máš pravdu, Karle, kurva, máš pravdu. Jsem taky na straně, ale ten chleba mě... Clip it and ship it. Já si taky myslím, kámo. To se jako dělá chlebovem. Je to třeba mega chálka. Tě můžu vidět, jakoby, co jsem dostal jakoby postupně? Že jsem nikdy nejedl. Čet. Ty kontrakty, vejte všechno do kontraktů, vole. Nejnovější. Vyděláš. Kámo, mě teďka padá za sebou, poslouchej.
modrá, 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 fialová. To se hodně vyplatilo, no. Mě padlo 40 beren za sebou i jenom modrá. Vy už jdete? Jo? Tak já... Tak čau. To je použená 100%. Zla. Tati, proč? Řekni dvě čísla. 3-7. 3-7? Ne, to... já řekl 3-7, ale tady máš 7 klíčů. 3? Tak to na obráceně, ne? 5 head. 3? A nebo prostě... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To byla 8. 3? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tati, pojď sem. Můžeš se dívat, co otevře. Díky. No, pěkná pivka, pivpavka. Co to máš? Fuck you, dude. I don't care. Poslední bedna, chat. Poslední bedna z 300 euro. I ten strach, co ve mně vládnul, je loutka bezmocná. Nemá. Jen vyzkouším, jak mocná jsem, a kříši na mě zvládne sem. Kříši bez konce chci žít. Tady mám nějaký nůž. Nevyhledávání. Náš skroma dvě. Nebo ještě mám učet. Ho vidíš? Ti jebe, já mám kolik beden ještě. Mandlovice? No. Ugvej, dej mi sílu. Žádný hodně stroj nebude. Fakt? Já mám petardu. Fakt. We lost chat. Zde se ukázalo moje štěstí ve hrách. Já se vsadím, že žádný člověk na světě nedostal 50 modulů za sebou. Já se vsadím, chat. Já se motno dláš na ruce. Já věřím, že je další modrá, let's go. Ne, pro... Fuck that shit, man. Já chci modrý. Říkám, že jsi modrý! Kamo, oni se mi dělají prdel? Říkám, že jsi modrý, kurva. Je fakt jemé, kámo. Jaká další songa? Děkuji. Děkujem. Yesterday...
it's a history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. That is why it's called present. Jestli je panem modrá, mám 10 cm. Péro. Jestli je to 10 cm, dobrý. Saved. Já jdu za tou rodinou, tak když tak to... Čau. Kdybyste šli hrát, tak kikněte. Já tady budu tak za 10 až, tak papa. Jo. Hele, čet, víte, jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok. To je pro vaši informaci, právě jim padlo 40 modrých za sebou. A to je pocit, že chcípnu v roku 2020. Co se dá dělat? Občas musíš prostě zemřít, aby ostatní mohli žít. Gillette! Tři brukovnice! Vedle sebe! Poslední bedna, chlapci. Poslední bedna. A, ta neexistuje. Tak nic. Tak, chlapci, no. No. A koupník je za náma, no. Bylo to... nádherný. Nepadlo mi nic vůbec, opravdě. Padá sluga. Je čas. Nebojte! Thank you.
Samo se na pozdíčku, no tak se čurák, no. Všechno